Honzo, v zápase se Spartou si připsal první letošní ostrý start za dospělé Indiány. Jak jsi užil atmosféru v aréně? Tak atmosféra byla výborná, bylo přes 6 000 lidí, takže to bylo skvělý. Škoda toho, měli jsme nějaký šance tam ve druhé třetině, škoda, že jsme nevyhráli. Jak velký rozdíl je to oproti Klatovům? Tak je to o něco rychlejší, jsou ty hráči zkušenější a nevím, no, je to těžší tady o něco. No. Prozradíš, kdy jsi se dozvěděl, že dneska bude tvůj den? No dneska ráno, když jsem přišel na stres. Pozdě. V čem z tvého pohledu obránce byla Sparta dneska nejnebezpečnější? Tak měli rychlý protiútoky tam, když jsme zaváhali, jak to dokázali využít a přesilovky měli dobrý. Filipe, v čem Sparta byla dneska lepší? Tak byli rychlejší, měli víc toho štěstí a vyhráli, no. My jsme bohužel prohráli. Jak jsi se cítil na ledě jako člen třetí formace Indiánů? Jo, tak dostal jsem šanci a snad se to bylo dobrý. No. Já se sám hodnotit nebudu. Kdy jsi se dozvěděl, že dnes za Indiány nastoupíš? Tak po obědě mi zavolal pan Čiák a řekl mi, že ať jsem v půl třetí na zimáku. No, tak jsem přijel a jsem tady. Takže toho času na sehrávání se, na domluvení se Sparťáky z Lajny opravdu nebylo mnoho, je to tak? Tak před rozbruslením jsme si něco řekli a šli jsme na věc. No. Jak ti vyhovovala nebo jak se ti líbila atmosféra tady v aréně? Jo, tak atmosféra byla vynikající, diváci nás hnali dopředu a bohužel jsme prohráli, no, nepotěšili jsme.